Organizační tým, je tady já, Michal a Terka. Máme na starosti program, Terka se ještě stará o ty vajíčka, se kterýma jste měli přijít, takže jestli je máte, tak je nerozbíjí. Kdyby se stará o ubytování, takže pak hned za ní a ona vám dá klíče od ubikací a můžete se nějak rozdělit. Potom je tady Standa, ten se stará o přednášky, které tady budou v sobotu a ještě se stará o web předtím. A Jirka, který se stará o materiál a o veškerý odjezdy, takže v neděli za ním. A on vám pomůže se odsaď dostat pryč. Nebo v pondělí. A nebo v pondělí samozřejmě, což by nás hrozně potěšilo. A potom, všechny další aktivity jsou... Tajnosti neprozrazujem. Všechny další aktivity jsou dobrovolní, ale budeme fakt rádi, když se jich zúčastníte, protože jsme se s nima poměrně připravovali. A tamhle, v těch dveřích, bude dneska v 6:30 večeře, takže tam doražte
a po ní v 19.45 se všichni sejdeme tady a bude tady ještě nějaká večerní hra. Je tam Morgan a to už je asi od nás všechno. Vážení diváci Mayweather Horseshoe, chceme vám jedinečnou příležitost představit vám zde pra vnuka Boba Marleyho! Ahoj, rád tě vidím. U tebe ve studiu. Ahoj. Díky. Děkuji, moc hezké, vezmu se. Já bych se tě rád zeptal, slyšel jsem, že vaší společnosti jako první pravidlo nulová nezaměstnanost. Je to pravda? Opravdu? Ano, slyšel jsi správně, Horst. Ne. Tato nulová nezaměstnanost spočívá v obdělávání našich privátních, ale i neprivátních polích. Opravdu. Řekni mi, koho u nás zaměstnáte? U nás můžeme zaměstnat úplně všechny. I mě? Tebe ne. Zavoláš do půl hodiny, Moje další otázka je, jaké jsou u vás politické strany? Slyšel jsem něco o nové koalici? Slyšel jsi dobře, Horste. Naše koalice... Naslouchat. Naše koalice vznikla ze dvou stran, a to ze strany zelených a strany zvolených. Tato koalice se teď nazývá strana zelených a zvolených. To zní jako ano. Je to tým. Zkázal bys něco svým voličům? Tak mým voličům bych skákal... Já jsem totiž všimla, že tu máš asistentky. Možná by ti s tím volebním heslem pomohli. Tak dobře, nechám to na asistentkách, ať řeknou... Tak slečně, je to vaše. Tak my to se šáho startujeme. 3, 2, 1. Ještě rádi na závěr upozorňuji, že tento videoklip byl natočen za pomoci profesionálních kaskadérů, proto to prosím doma neskoušejte. Děkujeme. Nikdy. Nejlepší společnost EVA! Viděli už jste nějakou demokracii, která funguje? Proto potřebujeme osvícenou autokracii. A jak se bude volit? Na svatojánskou noc vybereme toho, který dostane halucinaci a předpoví to, co se bude další rodit, a jeho předchůdce usmrtíme análním způsobem. Alkohol je zakázaný před dosažením 4 let. Jediná povinná církev jsou adamité. Příslušníci jakýchkoliv veřejných služeb musí mít hrudník a obvodu alespoň 100 cm. A národní sport? Limbo. Průchod imigračním procesem se odvíjí od počtu a velikosti palců u nohou. O veřejných příslušnících už jsme se říkali, ale co o vojácích? Tě musí být minimálně 2 roky a maximálně 4! Jak se zdraví lidé? Přece polibkem. Na ušní lalůček. Svůj. Všichni jsou si na křivo. A minimální věk pro sexuální styk je proměnlivý a odvíjí se od získaných kuponů supermarketu značky Albert. A nyní? Národní hymna. Připravte se, prosím, kolegové. A tak Spaniele!
dobývají nový svět! Časů středověku! Se přechází do krásných časů novověku! No, Montezuma! Za chvíli vystoupí! I balerínka. Kuráš to plivej! Není dobrý nápad plivat na hej, jo. My jsme měli hodně popálení, tak s tím. Prdel? Ne, pravidlo je, že se slíkneš. Co je to za pravidlo? To je pravidlo, když tě chci vědět na jího. Tak pojď. Kamo, teď mi to lež do očí. Až najdeš místo, kde je ten pramen, kámen, co praská. Budeš mít jisto i do píči. Když se mluví ve sračkách, co mi to děláš? Co mi to děláš, kurva? Najdeš místo. Počkej, já doufám, až to máte... Už jste nevylovali, hledí to video.